Ahoj, vítám vás u podcastu Hudební lekce Saxofon lehce. Moje jméno je Irma Marič a jsem lektorkou v hudebním ateliéru s názvem Hudební lekce. Ateliér založila saxofonistka a klarinetistka Lucka Dittrichová, se kterou bychom vám rádi skrze tento podcast představili saxofon našima očima a očima našich hostů. Poslouchat nás můžete na Spotify a dalších oblíbených platformách. Příjemný poslech! Ahoj všichni, zdravíme vás dneska s Luckou u další povídací epizody a dnes si budeme povídat o trablech saxofonistů. Chtěli bychom vám říct něco o nejčastějších záležitostech, které řešíte při hře na saxofon, ať už se to týká techniky hraní nebo nástroje jako takového, příslušenství a podobně. My jsme si při přípravě na tuhle epizodu našli hodně témat, která bychom s váma rádi sdíleli, takže pojďme na to. Pojďme na to. Já vás taky zdravím a těším se, co tady vymyslíme, čím vás obohatíme. Tak co je nejdůležitější na začátku, když se chystám hrát, když si složím nástroj a jdu na to a zjistím teda, že něco nefunguje. Co mám udělat jako první? Určitě jako první je důležitý zkouknout, jestli mi funguje nástroj, jestli mám kvalitní nástroj, jestli je seřízený ten saxofon, jestli mi neutíkají, jestli mi třeba kraje dole, aby hrály ty spodní tóny, nebo jestli mám třeba kvalitní hubici, aby nebyla rozkousaná, aby nebyla uštípnutá, jestli mám kvalitní plátek, zase, aby nebyl uštípnutý, ukousnutý, aby se mi nekroutil, aby byl v dobrý kondici. Zkrátka zkontrolovat si ten setup toho nástroje, plátku, hubice, všeho, co mám. A když zjistím, že je něco špatně, že mi třeba nástroj nekryje, tak se poradit s nástrojářem asi nejlépe. Jo, poradit se s nástrojářem nebo s někým, kdo tomu rozumí, koho máte v okolí nejblíž třeba. Mm-hmm. No a když zjistím teda, že tohle všechno je v pořádku a pořád tam je něco, co mi nesedí, tak třeba jedna z věcí může být, že ten saxofon se různě kroutí na tom krku a nesedí tam, kde ho potřebuji mít. Takže jsem u toho i já různě zkroucená, mám hlavu dopředu nebo dozadu nebo bokem. Tak co by mohl být ten důvod? Jo, to, že se ti nehraje pohodlně, že, jo? Mm-hmm. že ten saxofon Přesně. prostě někam utíká, mm-hmm. nedrží mi. Tak na to je jednoduché řešení. Je důležitý zkontrolovat si šňůru, jestli ji mám dostatečně přitaženou, aby ten saxofon vlastně mi směřoval přímo do pusy, aby nesměřoval ani níž, ani vejš, aby ta hubice byla přímo do pusy. A zkontrolovat si ESO nástroje, aby bylo natočený tak, jak potřebuju, aby nebylo doprava, doleva. A, je ta hubice na ESO vlastně, aby nebyla nějak... Jo, aby nebyla plátkem, anebo třeba, aby nebyla plátkem nahoru, že jo? Ano, i to se občas může stát. Jo, takhle jo. To nebude hrát určitě, no. A potom vlastně i ta hlava, že jo, aby ten saxofon musí jít za váma, ne vy za saxofonem, takže ta hlava nesmí být v nějakém záklonu nebo předklonu. Vystrčená musí... brada. Ano. No. Jo, musí já to vždy... být pohodlný. Přesně. Promiň. Já vždycky říkám to, že když si stoupnete třeba před zrcadlo, nebo když vás někdo vidí u toho hraní, tak byste měli působit přirozeně. Mm-hmm. Abyste tam jako nebyli nějak zkroucený, nebo tak. A ono to i poznáte podle toho svýho hraní. Že mm-hmm. se vám hraje pohodlně. Že vás u toho nic nebolí. No, to je další věc, která se stává, že vás můžou bolet palce, nebo i celé ruce nebo zápěstí. To je taky docela častý problém. Tak to je čím? Tak to je většinou tím, že držíte saxofon v rukách. Hmm. A kde by měl saxofon by měl celou váhou viset na krku, na tom popruhu, na té šňůře a ruce jenom obsluhujou klapky. Mm-hmm. Ruce nedrží saxofon. Mm-hmm. Jo, ale to je vlastně přirozený reflex každýho, mm-hmm. že jakmile si něco chytneš, tak to držíš. Mm-hmm. Jo, tak proto já občas i říkám, dejte si ty palce úplně pryč, z začátku je vůbec nepotřebujete, pak samozřejmě budete potřebovat ten levej, že jo, na přefukovačku, ale pravý palec, ten vůbec na saxofonu nemá žádnou funkci. Mm-hmm. A tam je docela dobrý tip, vlastně u toho pravýho palce je na saxofonu takový háček. Někdy se stává, že si lidi nadzvedávají saxofon
tou pravou rukou, tím pravým palcem právě kvůli tomu, že tlačí na ten háček, tak ten háček, pokud to lze, tak si klidně můžete odšroubovat. Ten vlastně k ničemu neslouží, ani vám nepomůže při tom hraní, takže ten si v klidu můžete odšroubovat, vůbec nic se nestane a ten palec má potom mnohem menší zátěž. Přesně tak a klidně si ho můžete dát cvičně, teda i do vzduchu, ten palec. Mm-hmm. Jo, on potom samozřejmě patří na ten saxofon a ten háček tam slouží jako určitý jako opěrnej. Opora. Nebo, no, abyste věděli, kam ten palec dát, jo. Ale když už to vím, tak si to odšroubuju a jenom si ho tam položím, abych neměla tendenci přesně ten saxofon zvedat. No a když saxofon zvedám, tak je to většinou tím, že mám moc dlouhou šňůru. Takže je dobrý si tu šňůru zkrátit. Jo, protože já si ten saxofon jako zvedám, abych se k němu nemusela naklánět. Mm-hmm. No a pak tady vlastně u toho, jak Lucka říkala, že ten saxofon má viset na krku, tak co mám i z vlastní zkušenosti, je potom bolest krční páteře. Jednak k tomu pomůže sax holder, že koupila jsem si sax holder, nemám už popruh, který mi visí přímo na krku, ale tady určitě doporučuji různá kompenzační cvičení. A zároveň ještě další tip na Powerball, jestli znáte nebo neznáte, je to takový malý míček, který posiluje svaly zápěstí a obsahuje rotor se setrvačníkem, takže vy, když točíte tím Powerballem, tak vám dává odpor a tím vlastně posilujete ty svaly zápěstí a pomáhá to jednak na úlevu bolesti, ale právě i na to posílení. Je to super i pro lidi, co pracují hodně v kanceláři s myší. Takže to taky pomáhá na uvolnění zápěstí a posílení těch svalů. Aha, tyjo, tak to je pro mě úplně třeba novinka. Že já jako osobně jsem nikdy takovýhle problémy neměla, tak ty asi mluvíš z vlastní zkušenosti. No a mluvím z vlastní zkušenosti i teda kvůli tomu, že pracuji v kanceláři plus ještě ten saxofon. Takže ta zátěž je docela velká a tohle můžu opravdu doporučit. Protahovat kde se takovej míček dá koupit? Já jsem ho kupovala na Alze, není to reklama, ale když vygooglíte Powerball, tak vám to určitě najde spoustu odkazů a doporučuji 100%. Super, jo, tak já se něco naučím tady. No a potom ještě tady u toho tématu, co mě napadá, je ta poloha rukou, aby teda nebyly nějak vykroucený nahoru dolů a to, tady je super, když cvičíte u zrcadla. Můžete cvičit třeba dlouhý tóny, tím pádem se vidíte a nemusíte myslet na nic jiného, než jenom na to, jak u toho stojíte a jak máte ty ruce. Případně se můžete natočit nebo vyfotit. Občas to je takový nepříjemný se na sebe pak dívat, ale taky to hodně pomáhá. A vidí na sobě, jestli je tam někde zkroucený, nebo jestli je uvolněný, jestli stojí přirozeně, protože sama na sobě vím, jak stojím normálně. Mm. Teď jak stojím s tím saxofonem, jestli je to to samý, anebo jestli jsem tam nějak jinak. A tady taky lidi někdy řeší, že nedosáhnou třeba na GIS klapku levým malíčkem. Jo, anebo na ty spodní klapky, že jo, na Bčko, spodní, háčko, na cis, na C. Jo, jasně, tak to je taky tím, že mají vlastně vykloubený ty ruce. Všechno by mělo být jako při tom saxofonu co nejpřirozenější. Jak postoj, tak nátisk, tak držení toho nástroje, jo, tak dechání, že jo, přirozený. Nikde v těle žádný napětí. Samozřejmě ta dechová technika jako je, má určitý specifika, není to úplně jako přirozený dýchání, ale pořád to z toho vychází. A další téma, které mě napadlo k tomuhle, je, když teda dohraju a chci si ten saxofon někam položit, tak taky občas vídám u studentů různý krkolomný polohy toho nástroje, který ho samozřejmě ničí. Tak co bys doporučila tady? Nejlepší na pokládání saxofonu je stojánek. A kupte si skládací stojánek a noste ho všude, kde chodíte se saxofonem a je to nejjednodušší řešení. Ve chvíli, kdy ten stojánek nemáte, tak vždycky, když ten saxofon hodláte někam položit, tak dejte pozor, aby se neotvíraly nebo nezavíraly nepřirozeně nějaký klapky na něm. A dobrý je dát si pozor na ESO. To mám vlastně nějakým způsobem natočený a ten šroubek je utažený, takže když ten saxofon pokládám, tak já si ten šroubek povolím. Aha. Aby to ESO, když si ho položím na stůl, jako když si položím ten saxofon esem třeba dolů, tak aby se mi nevykloubilo.
nebo nevylomilo, jak to říct. Mm-hmm. Jo, takže takhle, když ten šroubek bude povolený, no tak když to omylem náhodou na to ESO položím, tak ono se mm-hmm. jenom otočí. Mm-hmm. Ale bude to volný. A zároveň můžeš mít hubici s plátkem na tom ESO, tak na to taky pozor, neponičit si plátek. Jo, tak na to si dávejte vždycky ten klobouček. To je další věc, která mě napadá, je dobrý si nechávat plátek na hubici. Myslím, když skončíš hraní, skončíš cvičení, skončíš koncert, cokoliv, tak to zabalím i s tím plátkem na hubici do futrálu. Určitě je dobrý to sundat vzhledem k tomu, aby se ten plátek neponičil, aby díl vydržel. Já ho musím ošetřit, že jo, on pak vyschne třeba na té hubici zbytečně moc a pak se mi skroutí a nehraje tak, jak bych si představovala. Takže určitě plátek po koncertě a po cvičení, když hodláte delší dobu nehrát, delší dobu tím myslím třeba do druhého dne, tak určitě sundávat. Jako výjimka je třeba, když já nevím, cvičím a na 5 minut si odskočím na záchod, tak třeba jenom tam dám klobouček. Jo, tak to sundávat nemusím, ale pak když dohraju, tak určitě sundat. Tak já myslím, že plátky obzvlášť u saxofonistů vystačí na celé jedno další téma, tak tomu se teď věnovat nebudeme, ale přesunula bych se k technice hraní a ještě k těm problémkům a zlozvykům saxofonistů. Tak může se mi stát, že mi kiksá tón. Čím to může být, Lucko? Záleží, jestli mi kiksá pořád ten samej tón, anebo jestli mi kiksá pokaždé jiný. Pokud mi kiksá pokaždé jiný, tak může být problém v nátisku, v držení nástroje, případně i v nějakém jako v tom, že ten saxofon nemá seřízený, ale to jsme si říkali, že když na začátku vy eliminujete, tak to už pak řešit nemusíte. Takže bych asi řekla spíš v tom nátisku, v držení. Tak tady je to asi hodně individuální, takže pokud máte nějaký takovýhle problém, který nedokážete vyřešit sami a vy eliminovali jste ten stav toho nástroje, technický stav nástroje, jak říkala Lucka, tak určitě nás můžete kontaktovat, natočte třeba video, pošlete nám ho a my se na to podíváme a poradíme vám, co s tím. Tady těch věcí je hrozně moc a fakt, jak říkala Irma, tak je to individuální. Každý tam může mít jednu maličkou nianci, co má jinak a už to nehraje, takže to tady asi úplně nejde popsat. Jasně. No ale co je taková věc, kterou může vysledovat člověk i sám, je nafukování tváří při hraní. To by taky nemělo být. A to můžu právě zase zjistit třeba u toho hraní u zrcadla. Přesně. A když vidím, že mám nafouklý tváře, no tak se vrátím na začátek, zkontroluji si, jak mám ten nátisk postavený, že jo, jestli mám dostatečně pevnou tu pusu, ale zase jestli tím nemačkám moc. Ideální je takový jako jednoduchý řešení zapískat si. Jo, a on, když si člověk zapíská, anebo aspoň nastaví tu pusu, jako když chce pískat, tak automaticky ty svaly se mu zapojí. To je takový jako rychlo řešení, který může fungovat, ale zase nemusí fungovat pro každýho. Ještě mě taky napadlo, že když kiksají tóny, takže může být špatně nasazený plátek. A nebo že může být suchej. A nebo ten plátek může být úplně blbej. No, ale to pak chce taky asi radu od někoho zkušenějšího. A nebo udělat to, že si vyměním třeba 2-3 plátky a když to kiksá na všechny plátky, tak to v plátku není. Když to kiksá jenom na jeden, tak je to jasný. Jasně, tak to je ta lepší varianta. Ano. Plátek jde vyměnit celkem snadno. A je úplně normální, že když máte třeba i x plátku z jedné krabičky, tak ne všechny vám budou hrát stejně dobře nebo stejně špatně, tak určitě vyzkoušejte vždycky víc plátků. Jestli vám to pomůže. Jo, to jsem viděla teďka na Instagramu nějaký reelsko, že to, že hrajou všechny plátky z krabičky, je největší bullshit na světě. Souhlasila bych s tím. A když se vrátíme teda k tomu kiksání, tak když ti kiksá jenom jeden tón, tak to je čím? Když kiksá jenom jeden tón, tak většinou ze zkušenosti vím, že to bývá D2. Mhm. A problém může být v tom, a vždycky to v tom je, že prsteníček levý ruky přikrývá klapku později než všechny ostatní prsty. A ono se vlastně ozve, ten kiks, to není kiks, ale to je nota A2 v tu chvíli, než přikryju ten prsteníček. Takže já na to mám takové cvičení, prostě, že když si cvičíte CD,
tak C2D2, tak tam přidáte jenom prsteníček a pak teprve všechny ostatní prsty. Mně právě přijde, že stačí i často si uvědomit tohle, co jsi říkala, že ten prsteníček chodí později, že když studentům řeknu, že to takhle funguje, protože to třeba neví, tak jak na to začnou myslet a zaměří se na to, tak to najednou začne fungovat, ten spoj C2D2. Jo. Takže prsteníčky, ty jsou pomalejší trošku, tak jim musíme dát prostor. Přesně, že oni jsou asi, myslím, kdysi mi to někdo říkal, že jsou spojený nějakým úponem nebo něco s malíčkem, takže prsteníček jako tam má ještě tu tíhu toho malíčku a oni, když ty prsty jsou dva, tak prostě bych, a navíc jsou na konci ruky. Jo, jo, tak... jo. Oni chtějí chodit spolu, no, a u toho D2 ten malíček nepotřebujeme. No a pak můžu ještě řešit to, že mi nejde rychle výměna jednotlivých tónů, nebo ne tak rychle, jak bych potřebovala, tak to bývá většinou čím? Tam je taky víc možností. Buď třeba můžete prohejbat prsty, jo, že ty prsty by měly být pevný v konečkách a ten poslední článek by neměl být prohnutý, ale naopak kulatý. Neprolamovat ty prsty. No, nebo že vám nechodí současně ty prsty. A nebo taky... jinak. Nemáte zažitý hmaty. Jasně. Nevíte ještě přesně, co se tam hraje. Teď máte pocit, že to je strašně rychle, že to nestíháte. No a takový největší nešvar to je ten, že... vlastně lidi si resetujou to prstové nastavení po každém tónu. Že když hraješ tóny, tak bys měla vyměňovat jenom ten určitý prst, který potřebuju. Zvednu třeba jenom jeden prst. Když hraju G, pak hraju A, tak zvednu jenom jeden prst. A spousta lidí, začátečníků, dělá to, že hraje G, pak všechny tři prsty zvedne a pak položí dva prsty a zahraje A. Čili to je pohyb vlastně pěti prstů, pět pohybů tam musíte udělat, ale když zvednu jenom jeden prst a vyměním jenom to, co potřebuju a ty ostatní tam ležej, ostatní prsty leží na saxofonu, tak to je mnohem jednodušší a rychlejší. Jo, jo. A to je většinou, když tohle studentům řeknu, tak se jim hrozně uleví, když zjistí, že vlastně tohle byl ten problém a že je celkem jednoduchý řešení. Tak na tohle si myslím, že se docela zvyká docela dobře. A rychle. Ještě taky většinou lidi dělají to, že když nadechujou, tak zvednou prsty. Že s tím nádechem se zvednou i všechny prsty. Což taky není úplně ideální řešení. A tady u toho vyměňování tónu mě ještě napadlo, to jde asi aplikovat spíš, když už víte, o co jde v té skladbě, máte nacvičené ty hmaty, tak já vždycky studentům říkám, že musí koukat o kousek dopředu. Nemůžou koukat na tu notu, kterou teďka hrajou, ale musí koukat o kousek dopředu. To znamená, jako metaforicky vždycky říkám, jako když řídíš auto, tak pokud řídíte, tak asi víte, musím řešit to, co je přede mnou. To, co mám před kapotou, už stejně nevyřeším. Takže koukám do dálky a snažím se tu situaci předvídat. Takže něco podobného je i při tom hraní. Vždycky se koukám trošku dopředu, co tam přijde, co mě čeká. Ano, určitě souhlasím. To je super tip. Ono je toho samozřejmě mnohem víc a každý člověk řeší něco jiného, ačkoliv jako se ty zlozvyky nebo chybičky opakují. Co vám určitě můžeme doporučit, je saxofonistová příručka, kterou sepsala Lucka, a odkaz k nákupu té příručky vám dáme někam dolů pod video. Jasně. Tam je toho, když se řešíš to víc do detailu. Asi, jo, tam je to hnedka vlastně od začátku, od úplných basic kroků až vlastně po hraní nějakých stupnic. Vlastně dávám vám tam tipy i na opraváře v okolí, třeba na učitele, na různé aplikace, tipy, a je tam i kapitola o tom, jak hrát a z čeho všeho se vyvarovat, tak abych vlastně neměl zbytečný zlozvyky při hraní. Tak jo, tak to je asi všechno, co se zlozvyků týče. Kdyby vás ještě trápil nějaký jiný zlozvyk, tak nám určitě napište, pokusíme se poradit. No a ještě Irmo, řekni, co nás čeká příště. Příští epizoda by měla už vyjít o letních prázdninách a my jsme si pro vás připravili takovou speciální letní sérii, kde bychom rádi sdíleli typy lektorů hudebních lekcí na to, jak se rozehrávat a jak cvičit, abyste měli další tipy na to, jak k tomu hraní přistupovat. Takže v létě se můžete těšit na epizody
s každým lektorem zvlášť a můžete se taky těšit na to, že epizoda bude vycházet jednou za 14 dní. Tak, abyste měli dostatek motivace pro a materiálu. pro svý cvičení i třeba přesto, že o prázdninách většina lektorů neučí, že si dává volno. A i studenti. Mají volnější režim. Tak jo. Tak jo, tak moc děkujeme za poslech a budeme se těšit příště. Ahoj. Ahoj.